Ahoj lidi, vítám vás u tohohle dalšího videa a dneska to bude video o Titanicu v Robloxu, tak jdeme si to zapnout. Tak už se připojujem. A už jsme tady a můžete vidět obrázek Titaniku. Dívejte, už jsme tady v přístavu nejspíš. Já jsem tohle ještě nehrál, jo, tak nevím, kde co je. Takže asi nás to nejspíš připojí potom. Tak uvidíme. Nejsem tu vůbec sám, jak vidíme, je tu hodně hráčů. Jsme na Titaniku. Ale tenhle Titanik už asi byl načatý. Každý viděl film Titanic a pokud někdo ne, tak doporučuji se na něho podívat. Je to fakt dobrý film. Jo, a tady můžeme vidět, že se ten Titanic vlastně rozpůlil, jak v tom filmu. Tenhle Titanic byl už načatý, jo, takže se nedivte, že už jsme se tak rychle málem potopili. Tady je fakt zajímavý týpek, má křídla a červené oblečení. Už se potápíme. Takže musíme jít co nejvíce nahoru. Honem. Po těch schodech se nedá vyjít. Pomoc! Zkusím to ještě vyjít, ale ne, nejde to. Thank you.
lodi. Zvládli jsme to. Jak vidíme, je nás tady ještě hodně. Zvládli jsme to. Ale to už byla načatá loď. Tak teď jsme na novém Titaniku. Spadl se. Zkusím to tady prozkoumat. Tady ty schody jsou nějak dlouhé. Jsou hodně dlouhé. Tady nic není. Takže půjdeme nejspíš dál. Už jsme úplně, ještě nejsme úplně ani nahoře. Teď jsme úplně nahoře. Rád bych dneska uviděl, jestli tady fakt je ten ledovec. Bylo by zajímavé vidět ledovec v Robloxu. Krásně tady máme zvuk moře. Tady můžeme vlastně vidět tu špičku toho Titaniku. Už jdeme nějak dlouho. Doufám, že za chvíli tady bude ten ledovec. No nic, tak mezi tím se půjdu kouknout po Titaniku. Už by tu někde mohl být ten ledovec.
Už tady čekáme dost dlouho. Mohlo by tady už být ten ledovec někde. Co je tady? Tady nic není. Jo, tak tam nepůjdem. Jdeme už na špičku, protože oni do toho ledovce narazili v noci. Takže už by tady někde mohlo být. A bylo by to zajímavé. A jestli byste chtěli druhý díl, tak tady zanechte aspoň takových 100 lajků pro další díl, jo? Už to trvá hodně dlouho, ale do toho ledovce narazili v noci. Se něco děje. A tady je ten ledovec. Vypadá fakt pěkně. Samozřejmě všichni, co se dívají na Titanic, tak ví, že tady je bílý ledovec a tady ten ledovec vlastně škrtne celou tu loď. Takže teď se můžete kouknout. Teď možná bude hrozný zvuk. Jo, je to. Dívejte. Tam na tom ledovci někdo je. Zajímavý. No a každou chvíli by jsme se měli potápět. No a jich chvíle trvalo. Každopádně už tady bylo ten ledovec, takže já zkusím rychle doběhnout k nějaké lodi. Kouknem se, kde to je už. Jo. Už se určitě potápíme. Nedoháje. Zkusím doplavat na ten ledovec. Ale nevím, jestli tam stihnu doplavat. Ještě je to dobrý, už to mám na zeleným, ale je to horší. Mohli bychom tam doplavat, ale je to dost daleko. Už mám polovinu životu pryč. Už to je v oranžovém. No tak tam nestihnem doplavat. A už jsem umřel.
protože ta lodička se zajímavě hýbala. Ale zkusím naposled to přežít. Rychle nahoru. Jak vidíme, Titanic není ještě potopený. Už se potápí, ale. Jak bych měl honem najít nějakou lodičku. Ale já jsou tu ještě lidi. Bylo by špatné, kdyby tady nebyla žádná loď. Možná ne, není tu ani jedna loď. Tak to je hodně špatné. Tam je jedna loď. No ne. Hned, ať to stihnem. A doufám, že zase nespadnu. Jo, sedím, dobrý. Jsem na lodi. Sice se tak divně kroutíme. Můžeme se mezi tím kouknout, jak ten Titanic padá do vody. Ten film je fakt dobrý, ale i zároveň smutný. Takže měl jsem teď takové štěstí, že jsem nespadl zase do vody. Takže tam je taky jedna volná loď. Ten film je fakt pěkný. Já mám tady v pokojíčku vystavený obrázek s Titanicem. Už jsme na lodi 4. Někdo teď umřel. Už se potápíme, jak můžete vidět, jsme na křivo. Ale trvá to fakt dlouho. Nedivte se, že jsem po takové době dělal teprve jedno video, ale nebojte, já mám ještě jedno video a zítra by mohlo být. Takže uvidíme. Připomíná mi tenhle hráč Groota z filmu Marvel. A mohlo by to jít už rychleji. Už jsme dost hnízko. Ale fakt to trvá hodně dlouho. Ten sloup je taky hodně vysoký, ale
Nedá se na něho vylíst. Už jsem to jednou zkoušel, to jsem nenatáčel. A nedá se tam vylézt. Už jsme nízko, ale mohli bychom už plout a dívat se, jak se potápí Titanic. Už byste měli naskočit. Už jsme hodně nízko. Už se spouštíme. Už se spouštíme do vody. Tak to je dobré. Akorát nějak záhadně se spouštíme do vody. Já levituju. Už nelevituju. Ne, já fakt levituju. Ubíráme to životy, ale. Pomozte mi, já nechci zase umřít. Nedá se tady nějak nastoupit? Tady můžeme vidět krásný nápis Titanic. Chci zase umřít. Loď! Ne, je po mně. Takový kousek od lodi. No, byla to docela dálka. Tak, pro případ příští dílo to snad přežím, tak nezapomeňte dát tady like, odběr a někomu to sdílet. Takže u dalšího videa se uvidíme a čau!